Ahoj, tady vás Tero a vítám vás na serveru Hitcraft, je to Skyblock a napůl Economy server. Najdete tady na zkušený Unlinking, loginu vám vidíte. Enchant, hráči můžou volat Enchant a tak. Je tady velmi zkušený Unlinking, máme tady Skyblock a máme tady i mob hry, který můžete vydělávat lehko peníze. Zabijení mobu. Vstup a hry se dají zachopit na spavnu. Všechno si můžete nastavit. Máme 250 slotů a všechno bude v popisku videa. Taky máme vlastní plugin, kde si můžete vytvořit vlastní skin. Tak, takhle jsem já, vypadám já, detail. A takhle si můžete vlastně nakreslit nebo stáhnout, nahrát skin a to vše bude na webu na www.hitcraft.minus.cz. Jak říkám, i to bude v popisku videa a těšíme se na vás a ahoj.